Tak u naší kamery máme známou tvář Davida Štrombacha. Davide, ty ses vrátil opět do znojemského dresu. Pověz, kde jsi byl předtím, než ses opět vrátil? No tak v zimě jsem odešel z loňského roku do Rakouska, kde jsem to nějak zkusil, protože mi bolely nohy tady, chodil jsem do práce, jak jsem to chtěl změnit. No, vydržel jsem tam asi dva zápasy, no, takže jsem dostal černou a jak mě to tam nebavilo, tak jsem se vrátil do Znojma a chtěl jsem pomoct Znojmu se zachránit před třetí lize. Nám se bohužel nedaří, máme zatím jenom 3 body na vítězství, stále čekáme. Když se podíváme na ten dnešní zápas, tam byla asi velká škoda toho začátku zápasu a prohrávání 0-2 po čtvrt hodině zápasu. No a je to pořád dokola, no. Prostě necháme si dávat laciný góly a snažíme se to prostě dohánět pak a takhle to nejde, že jo. Hrajeme jako sice dobře, ale to nikoho nezajímá, že jo. Hraje se na body a na to, jak hrajeme, že jo. Takže góly sice nějak dáváme, nebo dopředu nějak se nám daří, ale dozadu děláme furt obrovské chyby, no. A to nás stojí to vítězství, no. Ty jsi dal moc pěkný gól na 1-2 z voleje, tak v tu chvíli tě určitě tato fotbalová akce potěšila. No tak jako určitě, že potěšila, no, ale jak říkáme, to prostě o tom, že ty góly nesmíme dostávat, jo. Takže dáme góly pěkný, ale když dostaneme, já nevím, takový 2 góly, když si dáme, dá se říct, úplně sami, tak to, že dáme gól, nám nepomůže, no. Vy jste si tam dobře rozuměli s Tomášem Okleštěkem a s Mateusem Goncalvesem. I Robert Rusman se zapojoval do těch útočných akcí na jeden dotek. Škoda, že tam nějaké ještě další akce nevyšly, kromě ještě dalších 2 gólů Davida Moučky, které dal. Jo, tak je to, tady to je škoda, no, hlavně ten první polčas, no, dělali jsme dobře. Ale ty góly, jak říkám, to nám stálo to vítězství. A do budoucna prostě tady ty chyby prostě nesmíme dělat, musíme si to ukázat. To si ukazujeme skoro každý zápas, ale každý zápas ty chyby uděláme, takže teď musíme úplně něco změnit, no, protože takhle to vítězství prostě nepřijde. Ty sám si zkoušel zahrávat velmi zajímavě rohy. Myslím si, že ze 2 rohů mohl přímo padnout gól tady v prvním poločase a pak ve druhém poločase, když si tam nastřelil břevno, tak už jsi zkušený hráč, ale přesto asi stále trénuješ na to, aby se ti třeba nějaká taková zajímavá akce povedla, jak třeba Tomáš Okleštěk. No určitě, jak tady to trénujeme s trenérem 2x týdně, že jo, standardy, protože to je jakoby jedna z věcí, z kterých můžeme dát gól, že jo, tím si musíme hlavně pomoct, že jo. Že se mi zdá, že do toho špatně chodíme, no, do těch standardech, takže musíme to víc využít, no. Protože standardech máme hodně a prostě tady tím si musíme pomoct, když jinak ne. Rosice byli na 5. místě tabulky, ale vy jste bohužel tedy na posledním, ale myslím si, že v tom zápase nebylo vidět to, ten rozdíl v počtu bodů a v tom počtu míst v tabulce. Tak, když se podíváme na posledních 6 zápasů, tak to je po každý vidět, že my hrajeme podle mě každý zápas líp. Jenže nevím, my si máme mladý tým a prostě tady tyhle hráči, co jsou, jako jsou Rosice a to, tak si to prostě uhrajou prostě zkušenostma, že jo. Jsou chytří a uhrajou si to prostě důrazem a tady tím, my si to prostě sice hrajeme dobře, jenže děláme, dá se říct, žákovský chyby, no. To nás stojí právě to vítězství. Může hrát nějakou roli i psychika, to, že se nám nedaří tedy bodovat navzdory té dobré hře, že máme málo bodů a naopak soupeř si třeba na nás věří tím, že jsme v tabulce dole. Může to i hrát roli? Tak jako roli to hrát může, ale co si myslím, tak na nás to jako nejde znát, že jo, na tom hřišti. Když nastoupíme, tak prostě podle mě hrajeme jako pěkný fotbal, že jo. Chceme hrát, nezbavujeme se míče tady toho, takže my chceme hrát a vyhrávat, no, ale pokud budeme dostávat tady ty góly, jak říkám, furt okola, tak prostě nevyhráme. Máme tam remízy, prohry o gól, to opravdu naštve, lidově řečeno. Teď vás čeká duel na Baníku Ostrava B, takže jednom z těch nejlepších mužstev MSFL, točí spoustu hráčů, mladých, šikovných, tak tam to bude asi těžký zápas. Asi to bude těžký zápas, ale my teď si musíme na sebou zamyslet a zkusit změnit to, že zkusíme my hrát tu zkušený fotbal a trochu hlavou. To budou tam sami mladí kluci, takže my to musíme jakoby využít a zkusit třeba trochu hrát jako ty Rosice a tady to, že u toho přemýšlej a hrát prostě zkušenost, což už my tady nějaký hráči máme, takže tady to by nás mohlo třeba posunout k tomu vítězství. Moc děkuju a ať se daří. Mějte se.